Takže čau lidi, já vás vítám, já jsem Staněk a hraju právě teď Call of Duty 4 Modern Warfare. Je to úplně první Modern Warfare a teď už je vlastně i trojka. A já jsem se rozhodl udělat gameplay na tuhle starou hru, nevím právě kdy vyšlo, možná 2.8, 2.9, ale nechám to tak. Jsem úplný střevo, takže se když tak nedivte, kdybych se netrefil a nesmějte se vy. Takže já se do toho nějak pustím, už jsem tady tu misi jednou hrál, takže tak. Už vím trošku jakože víc o co go, tak ale se nedivte, když budu prostě dělat nějaký kraviny, ale jo, ty ono, kdyby to hrál už někdy. Teď to bylo pokylený. Tak. A teď se vydáme na palubu lodě. Já si myslím, že to je paluba, ale jsem si asi tím víceméně jistý. No, nevadí, jdem dál. Pojďte kucí. Jak vidíte, kamera úplně super, protože se to nahejbá i s váma. Tak, to by bylo. Ještě chci poděkovat za 24 odběratelů, protože hned se to přehouplo od informačky, od 10 odběratelů, hned to šlo nahoru a strašně jsme se divili a teď se to na tý 20 se to strašně zastavilo a je to celkem škoda, protože já vím, že my jsme teď vlastně dlouho netočili nic, protože jak jsem říkal, že měl Peťák problémy prostě s tím, tak je to pravda a nějak se nám to furt nepodařilo vyřešit, tak prostě on si řekl, že to nějak vyřeší sám a že mě k tomu nechce, protože já jsem úplný střevo přes všechny programy. Já dokážu tak maximálně ho otravovat, ale tak nechám tak. Co bych ještě řekl, než to otevře? No, 3000 shlédnutí taky super a doufám, že to půjde i dál. A předtím to vypadalo tak, že na jednoho odběratele padlo 100 shlédnutí, což bylo taky super. Tak. Zatím to vypadá pěkně a ještě, já nevím, jestli jsem to říkal, ale k té kameře, tak to je úplně fakt luxusní. Plná nádhera, jo, takže tam vyběhnu, takže jsem vám říkal, že už to hrál, viď. Takže takhle tam vyklíte, jo. Vezměte si pistolku. Tak přesně takhle. Hop. No, gas. AKčko. Super. Tady se to strašně klepe v singlu, já nevím vůbec. Já jsem si ho předtím nebral, tak chci zkusit uvnitř. Tak, takhle musíte kluci. A ne nějaký vyčištěno vpravo, vlevo, tak. Jo, ještě naběhnout a jo, hele malý, to je taky dobrý. No se tak neklepe. Nechci. Jdem nahoru, jo. To je super. Ježiš, počkej, sorry, právě, ty jsi vodna. Jo, ještě jsem zapomněl zmínit, že kapitán Price je vlastně nesmrtelný člověk v Call of Duty, protože, jelikož žije už od první světové války. Až vlastně doteď do MV3, prej tam je, já jsem to nehrál, nevím vůbec, ale podle toho, co mě říkal Peťák, protože asi to, nebo aspoň říkal, jako že to hrál, takže nejspíš tam budem, protože já mu věřím. Tak, a zkusím to AKčko. No to je pěkný, no, hrozný. Tak, tady, hop, ještě tady, super. Tararara, hop. Ještě doufám, že se vám líbilo naše intro, co dělal Peťa. Asi půl hodiny. Tak, pěkný. Jedem. A vidíte, takhle se to má dělat. Flashbang a jedem.
zatím nejde. Sakra, teď se mi to seklo, já se moc omlouvám. Tak. Zkusíme Uzika. Ježiš, to je fusačka. Tak. Jak říkám, no, doufám, že to ještě pamatuju a myslím, že jo. Tak. Tak. Tak, jasně. Pojď. Jo, to je od nás. Hezky. Jdem. Tady nikdo není, dobrý. To je super. Jo, to už to je tady, jo, ta bomba. Tak dobré. Ještě je ta flusačka. No, vypadá to asi jako něco, že kdybyste to zapálili něco s toxínami, takže by nás to asi zahubilo, nebo něco takového prostě, jako v každých hrách, no, takže. Hop. Otevři to. Tak. Tady něco vezmeme, asi něco takového. A jdem. Asi to byla nějaká tabulka s nějakýma výpočtama, který ztratili. Haha, pěkný. Strašně jako na takovou dobu pěkný efekty docela, co si myslím, ale já to samozřejmě nehraju na úplně nejlepší kvalitu, protože můj výkonný počítač nefunguje tak, jak bych si vždycky přál. Takže, kapitáne, ty mě zvedni, hop, no, vidíš, ty seš hodný. A teď to je úplně krásný, teď uvidíte tu kameru krásně, vidíte to? Jo, jak prostě kamera se natáčí přesně jak vy, kde jste, to se mně úplně strašně líbí a mělo by to být u každé hry. Samozřejmě u některých her jako Vovko a tady ty prostě RPG, MNO, tak u těch by to být nemuselo, protože to by byla pak třeba nevýhoda při nějakých fightech, jo. Protože tam nemáte vlastně pohled z první osoby, si myslím, že to je, no, myslím, že jo. A jako teď jste fakt krásný. Se kochejte tou krásou. Let's go, máme asi jít. Pojďte kluci, stihnem to, aspoň já teda prosím, nevodíte. Hop, jsem tam, chytni mě. Hop, jsem tam. Takže, jak vidíte lidi, krásně zničená loď, vybuchnu nám to nádherně. A já se s vámi s tím gameplayem loučím a těším se s vámi u dalšího dílu nebo u nějakého jiného gameplaye z Call of Duty Modern Warfare 4. Call of Duty 4 Modern Warfare. Čau.